infiltrace? Je nechápali jsme, že by mohli existovat lidé, co vypadají jako my a jsou placeni za to, aby nás špehovali. Odposlouchávání? Chtěli zastavit snahy o integraci Černochů do běložské společnosti. Porušování lidských práv? Já jsem věděla, že je můj život v ohrožení. Občané? Chci mít stejná práva. Versus mocenské struktury státu. Jakákoliv snaha o prosazování lidských práv byla rozsudkem smrti. Špioni od Mississippi. Ve středu ve 21.55 na CS Mystery.